hody, hody, dejte lajte malami, nedostaneme malovaný, dejte aspoň bílý, letučka vlastně stejný. To bylo hezký. A může být vajíčko, mašinka to máš? Říkala, malovanku, jo. Tady to přinesu, jo? Já jsem si objednal vajíčko s Tomášem. No paráda, super. Nahlas. No, teď to ještě pak. Dejte aspoň bílý, slepička vás nestojí. To je nejkrásnější. Malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vás nestojí. No ježiš, to je krásný. Počkej, nepadej. To nejde. Ještě. Já nevím, my jsme nebyli ještě u naší, teď tam jedem. Dejte malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vás nestojí. Hezky. Jsi šikovnej. Malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vás nestojí. Hezky si tlačili, že jo? No jo, hezky si tlačil, no. No, šikovnej, to mám vidět, no, aspoň to měla. No, se vidět. My jsme to ještě dojeli. Tak to Miku řekni nástup. Šestný se postavit, a já budu koledovat. Dejte lajce malovaný, dejte malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vás nestojí. Jo. Já jsem si zapomněla dát ten polštářek, člověče. To bylo hezky. Tak řekni další. Klárku? Sádi to. A Vojtu hlavně, hele, Vojtu. Hody, dejte lajce malovaný, dejte malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vás nestojí. Ne. Já jsem si tlačil. A ještě tetu. Jenom trošičku tetu. Přitlač. Hody do polohu, dejte lajce malovaný, dejte malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vás nestojí. Výborně. Krásná koleda. Lajce malovaný, dejte malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vás nestojí. No paráda. Teďka ještě tetu. Tetu. Jak to ještě paní sklím. Do polohy, dejte lajce malovaný, dejte malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vás nestojí. No teda, my budeme spravit. No super. Krásně si zpívá. A teď jdu koledovat já. Jo, já ti pustím báječku. Děkuju. To měl být